Ahoj, já jsem Aneška, už přes rok a půl pracuji jako neuroložka v okresní nemocnici ve Středočeském kraji a taky jsem k tomu chronicky nemocná s diagnózami, jako je Crohnova choroba s perianálním postižením, což je zánětlivé autoimunitní onemocnění střev, celiakii a teď velmi pravděpodobně nově diagnózou, která se teprve zkoumá, ale bude to něco imunologicko-revmatologického v rámci pojivové tkáně, něco jako Sjögrenův syndrom, lupus, něco takového, takže kdybych to měla zjednodušit, jsem obecně vnitřně hyperaktivní jedinec, který má hodně aktivit ve svém životě, které ho naplňují a stejně tak mám velmi hyperaktivní imunitní systém, který se bohužel bouří nejenom vůči těm patogenům zvenku, ale i vůči sobě samotnému, respektive vůči tomu celému mému tělu, takže rozhodně nefunguju jako úplně zdravý jedinec. A ta otázka, která občas padne, je, jak teda můžu dělat doktorku na plný úvazek, na full time, a zároveň k tomu trpět chronickou autoimunitní nemocí. Jsou lidé, kteří buď dělají zdravotníky a jsou zdraví a mají pocit, že už takhle jsou na hraně, a jsou lidé, kteří mají chronické nemoci a mají pocit, že jsou na hraně, nedokáží si představit, že by pracovali jako lékaři. Takže já naprosto chápu, že tahle otázka přichází a chtěla jsem se do toho trošku podívat a snažit se jí zodpovědět ze svého úhlu pohledu. Myslím si, že každý z nás tady s tím tu zkušenost bude mít úplně jinou a že i když to tady řeknu za sebe, tak to je absolutně nepřenositelné a že stejně spousta z vás tomu rozumět buď nebude, nebo s tím dokonce ani nebude souhlasit a myslím si, že je to tak v pořádku a že to, co je důležité, je, že s tím, jak já funguju, tak je spokojený můj zaměstnavatel, netratí na tom jakkoliv moji pacienti a netratí na tom moje tělo a moje rodina tak, že bych potom nebyla schopná fungovat vůbec ve chvíli, kdybych to v jedné z těch oblastí přehnala. Abych asi vysvětlila celý ten proces, tak já jsem byla nemocná od malička. Já jsem zdravotní obtíže, které potom se pojmenovaly jako ta Crohnova choroba celiakie, tak jsem měla určitě nejdřív v 10 letech, možná i dřív. A tím pádem jsem od malička byla zvyklá, že můj zdravotní stav, moje energie a všechny moje příznaky nejsou úplně stacionární a že v tom životě se to, jak mi je, hodně rychle mění a že se tomu musím přizpůsobit a musím se s tím naučit pracovat. A do určité míry si myslím, že pro mě byla velká výhoda, že už jsem to zažívala od malička, aniž by to někdo nalepil jako nějakou diagnózu, aniž by mi někdo říkal, že bych se měla šetřit, protože jsem nemocná, nebo aniž by mě někdo nějakým způsobem omezoval. Takže já i přesto, že už jsem tu nemoc v tom těle měla, tak jsem si trošku musela na sílu přijít na to, jak s ní zacházet tak, aby mě co nejméně omezovala navenek, ale aby mě úplně nezastavila zevnitř. A je v tom určitě rozdíl. Myslím si, že kdybych od malička byla léčená, takže bych ke svému životu, ke svému tělu přistupovala jinak. Nemyslím si, že ani jedna z těch cest by byla správně. Myslím si, že by bylo asi fajn, kdyby se někdo věnoval tomu, že mám od malička krvavé průjmy, ale stejně tak si myslím, že mi hodně pomohlo si v životě sama víc navnímat, co to tělo potřebuje, než rovnou poslouchat někoho, kdo mi bude oficiálně říkat, co mám a nemám dělat. Takže ten příběh začíná už v tom dětství a začíná tam, že znám od malička to, jak se to tělo vyvíjí a jak je to nepředvídatelné a umím si od malička trošku líp rozplánovávat svoje síly podle toho, co zrovna cítím, což si myslím, že je důležitá část tady toho příběhu. Chtěla jsem být veterinářkou, protože moje maminka měla farmu a nějak mě ty zvířata vždycky lákaly a po první stáži na veterině, kdy jsme měli utratit asi 6 nebo 7 koťátek v první hodině, co jsem tam byla, tak jsem řekla, že to tedy rozhodně dělat nebudu a místo toho jsem se asi rozhodla, že ubližovat lidem je jednodušší, než ubližovat zvířatům, takže jsem se nějak zasekla na tom, že teda půjdu dělat medicínu a bylo to hlavně proto, že jsem měla strašně moc spolužáků, co měli rodiče lékaře, všichni u nás ve škole měli docela rádi biologii, chemii, tak jsem se tak jako přidala na tu vlnu. A když mi přišlo, že veterina teda asi nebude ta cesta, tak jsem nějak šla na medicínu, aniž bych úplně věděla, co to znamená. To je asi důležité téma a určitě to bude na samostatnou epizodu podcastu nebo video, že většina mediků, když jde na medicínu, tak pokud fakt nemá doma ty lékaře, tak absolutně netuší, co to obnáší a já jsem se se zdravotnictvím do té doby fakt nepotkala, takže prostě jsem se rozhodla, že budu lékařka, že chci pomáhat lidem, že
mi to dává smysl, že mě baví biologie a že si za tím snem půjdu. V tu chvíli jsem ještě diagnostikovaná nebyla, rozhodně jsem ty zdravotní obtíže měla, bylo to hodně jako na kolotoči, hodně jsem tak jako hubla, přibírala, měla energii, neměla energii, ale prostě brala jsem, že takový je život, do toho všeho jsem sportovala, někdy to šlo, někdy to nešlo. No a ten velký průlom nastal až na medicíně, kdy jsem musela přerušit studium v prváku, někdy zhruba po prvním semestru nebo po kousku druhého semestru, kdy jsem se fakt zdravotně zhoršila natolik, že jsem se rozpadla, takže jsem skoro umřela 2krát, když to jako hodně zjednoduším ten příběh, ale v tu chvíli už jsem trošku věděla, o čem ta medicína je. Nevěděla jsem, o čem je zdravotnictví, nevěděla jsem, o čem je svět nemocí, ale věděla jsem, že ta práce lékaře mi natolik dává smysl, že to je fakt můj sen a že to je něco, co chci strašně moc dělat. A přišla jsem o to fakt strašně brzo, nedostudovala jsem ani ten prvák, neměla jsem hotovou ani zkoušku z anatomie a už mi v podstatě bylo řečeno, že jsem natolik nemocná, že na nějakou vysokou školu můžu rovnou zapomenout. A protože jsem vždycky byla poměrně tvrdohlavá, tak jsem to brala tak, že OK, tak teď se musím uzdravit, ale mým životním cílem prostě bude vystudovat tu medicínu a dělat toho doktora, protože jsem v životě nepoznala nic, co by mi dávalo větší smysl než tohle, nic, co by mě víc naplňovalo, bavilo a dělat to chci. A v tu dobu tam ještě ani moc nebyly ty myšlenky o těch pacientech, protože fakt jsem vůbec neměla představu ani, jaký bych chtěla dělat obor, co to vlastně ta práce doktora je se vším všudy. A už vůbec ne, jak já bych mohla zapadnout do nějakého systému zdravotnictví. Co jsem ale věděla je, že mě strašně baví medicína, že mě strašně baví se učit. To je asi taky takový zajímavý předpoklad, prostě vždycky jsem byla šprt a je to tak. No a tím pádem jsem si jako svůj osobní cíl nedala uzdravit se proto, abych byla zdravá, ale uzdravit se proto, abych mohla dál studovat medicínu. Což si úplně dokážu představit, že spoustu z vás může naprosto šokovat, jak může někdo uvažovat takhle, že prostě není pro něj přednější jeho vlastní osobní zdraví, ale je pro něj přednější to, aby ho to zdraví pustilo natolik daleko, aby mohl studovat vysněnou vysokou školu. Já to nedokážu hodnotit, myslím si, že to nejde hodnotit, prostě já jsem takhle nastavená byla a tak jsem si zatím šla. Úplně si dokážu představit dalších 10 lidí, kteří by řekli ne, moje zdraví je na prvním místě, rozhodně ne, víc vepředu není zdraví pacientů, o které bych se když tak starala. A prostě končím s medicínou, mým cílem bude uzdravit se, abych byla zdravá. To, že se dá uzdravit se, abych byla zdravá, to já jsem si uvědomila až někdy ke konci studia medicíny. Do té doby jsem vždycky nad svým zdravím přemýšlela binárně ve stylu, že teda buď budu natolik zdravá, abych mohla studovat a dělat doktora, anebo zdravá nebudu natolik, abych tohleto mohla dělat. A takhle, když to říkám nahlas, nikdy jsem si to takhle nepojmenovala, ale prostě vždycky já jsem nad tím fakt uvažovala tímhle stylem, že teda to zdraví buď stačí na to, abych mohla dělat doktora, anebo nestačí. A ono očividně stačilo. Já jsem ve skutečnosti během těch let studia medicíny se fakt hodně snažila a fakt hodně se naučila. Samozřejmě dostala jsem taky spoustu drahých různých zajímavých léčeb od těch lékařů, ale dělala jsem i spoustu věcí pro sebe mimo. Chodím na psychoterapii už 10 let v kuse, fyzioterapie, bylinky, akupunktura, rehabilitace všeho možného druhu. Teď určitě zapomenu na něco strašně důležitého, hlídání si stravy, přicházení si na to, co mi psychicky, fyzicky dělá, nedělá dobře, spánkový režim, pohyb, blablabla. Prostě fakt jsem toho udělala strašně moc proto, abych mohla na té své cestě pokračovat a ono se to povedlo. A já i přesto, že fakt ta moje nemoc není lehká a těch komplikací není málo, tak jsem se lékařkou stala a pak přišel ten moment, kdy teda před tím rokem a půl, dejme tomu, nastal čas otestovat to v realitě. Já sama jsem nevěděla, jestli to půjde. Já sama jsem pracovní místa a pohovory obcházela s tím, že potřebuju, aby o mě můj zaměstnavatel věděl 2 věci. Ta první z nich je, že jsem chronicky nemocná a že se kdykoliv můžu zhoršit natolik, že pracovní neschopnost je u mě rozhodně pravděpodobnější než u jiného zaměstnance, kterého by nabrali. A to byla opravdu první věc, se kterou já jsem na ten pohovor přicházela. A ta druhá teda byla, že působím na sociálních sítích a tak nějak se asi může stát,
že občas budou přicházet nějaké komentáře a poznámky zvenčí od lidí, kteří nemají nic společného s mým zaměstnavatelem ani nemocnicí, ale znají mě z internetu. A s tady tou premisou já jsem fakt obcházela všechny pohovory, všem primářům jsem to říkala jako první, všichni o tom věděli a většina z nich se k tomu postavila velmi rozumně, stylem, že i když jsme teď zdraví, tak to neznamená, že kdokoliv z nás zdraví zůstane navždycky a že je dobře, že o tom mluvím a že teda to berou na vědomí. Nicméně prostě na to místo, kam jsem teda nastoupila, mě vzali a řekli jsme, že uvidíme. Rozhodně jsem neměla v plánu mít 5-6 služeb za měsíc, to jako s chronickou, takhle já si myslím, že to nejde i bez chronické nemoci, že to už fakt zdravé není, ale asi jsem tím trošku víc limitující. Na druhou stranu na dnešním pracovním trhu v Čechách to fakt není o tom, že já bych se předháněla s dalšími 50 kandidáty, co by chtěli nastoupit na stejné místo. Já jsem chtěla na okresní nemocnici, chtěla jsem dělat takovou tu širokospektrální vesnickou obyčejnou medicínu, chtěla jsem hlavně ten kontakt s těmi pacienty, ten bližší, osobní, dlouhodobý, nešlo mi o to dělat vědu, nešlo mi o to dělat odbornou kariéru. Pro mě fakt jsou nějaké nejdůležitější pilíře pacienta nepoškodit, pacientovi ideálně pomoct pomocí těch nejnovějších guidelines a doporučených postupů, které v našem oboru jsou, ale pacienta hlavně provést tím jeho zdravotním stavem tak, aby z toho odešel co nejméně mentálně porouchaný, protože já sama jako pacient v tom zdravotnickém systému vidím obrovské komplikace a nedostatky v tom, jak my jako odborníci s těmi pacienty zacházíme, spíš z té lidské stránky, než z té odborné. Jasně, musím fungovat jako odborně správný lékař, o tom žádná, prostě nemůžu si dovolit nikoho předávkovat, poddávkovat, dát mu zastaralou léčbu, nedat mu novou léčbu nebo tak něco, ale to si myslím, že je jedna z prvních zodpovědností, která k té práci přichází a tím pádem to asi jako ani není úplně relevantní tady zmiňovat, ale rozhodně jsem měla ty motivace takové obyčejnější, méně ambiciozní a tím pádem jsem nastupovala na pracoviště, kde se spíš dá počítat s tím, že to bude tolerováno, než když bych chtěla dělat dětského neurologa ve fakultní nemocnici v Motole, když to teď jako zjednoduším. A klobouk dolů všem, kteří se do té cesty pustí, já to strašně obdivuju. No a na začátku každého zaměstnání samozřejmě byl nějaký adaptační proces, což v našem případě bylo nějakého cca půl roku na oddělení, kde mi postupně přibývala ta práce, učila jsem se, jak vyšetřovat, jak zavádět sekundární prevenci, jak ty pacienty trošku diagnostikovat, ale tam to spíš bylo o tom, jak už udržovat a hlídat to, co už diagnostikoval někdo přede mnou a tím pádem ten život byl úplně normální a ta práce na tom oddělení, když to hodně rozdělím, tak tam si můžu dojít na záchod kdykoliv, kdy potřebuju. Tam možná, že to zdržím o půl hodiny, protože zrovna s někým mluvím, ale moje nemoc celou tu dobu, co já jsem byla někde od druháku, možná od třeťáku až do vlastně teď, funguje takovým stylem, že já vím, kdy to tělo neposlouchá, ale ono nikdy neposlouchá ne tak, že bych musela hned odběhnout a někam si dojít na záchod, ku příkladu. To je asi taková častá věc, kterou si lidé představí, když se řekne Crohnova choroba, že tam jsou nějaké aktivní průjmy, které vás nutí odběhnout hned teď a tady, musíte přestat dělat cokoliv, co děláte a prostě jít na záchod, jinak se A to se mi určitě párkrát v minulosti stalo, ale prostě není to primární projev toho, jak se ta nemoc projevuje u mě. Já mám úplně jiné obtíže, já třeba mám problém s tím, že když už si na ten záchod dojdu, tak mě potom strašlivě, ale strašlivě bolí zadek a bolí mě to třeba hodinu a ta bolest je téměř imobilizující, ale tím, že mě to prostě nenutí na to chodit na ten záchod tak často, tak já si prostě počkám a na ten záchod jdu buď na konci pracovní doby nebo až doma a tím pádem tady ten příznak, který je u mě třeba v posledním roce docela dominantní, tak si ho odvedu až doma a vůbec to vlastně s tou prací nesouvisí. To je asi to nejčastější, na co si myslím, že lidé naráží, jak můžeš fungovat, když máš omezení, ale ono je strašný rozdíl v tom, jak ta omezení vypadají. Moje omezení jsou určitě bolesti po tom, co jdu na záchod, moje omezení jsou, že ne vždycky můžu jíst tolik, kolik bych chtěla a tím pádem mám míň energie. Ta energie, ta se dokáže projevit určitě nejvíc, ale za ten rok a půl, co já jsem pracovala, jsem se dostala jedinkrát na úroveň, kdy
už jsem si uvědomovala, že moje energie je tak strašně nízko, že už by se mohlo stát, že bych v té práci něco zapomněla, něco neudělala a potažmo tím někomu ublížila. To bylo letos v prosinci, kdy jsem si poprvé vzala nemocenskou, protože jsem předtím měla nějaké zdravotní obtíže, kvůli kterým jsem fakt málo jedla a už to nešlo dohnat ani mačou, ani kafem, ani energy drinkem. A v tu chvíli fakt jsem se domluvila s primářkou a zapíchla to v té správné chvíli, kdy jsem poznala, že už bych mohla být lékařkou na úkor pacientů. Ale ten bod číslo 1 asi je, že já jsem nešla dělat doktora, nedělala jsem doktora 50 let nějakým stylem a pak nepřišla nějaká život zaměňující a zhoršující diagnóza, kvůli které já bych se musela učit svůj život žít úplně odznova. Já jsem už do té práce šla s tím, že funguju nějak a že ty svoje rytmy, kterými já funguju, tak musím napasovat na to zaměstnání a to zaměstnání prostě k tomu jde. Když to řeknu úplně blbě, tak třeba na tom oddělení já reálným kontaktem s pacienty strávím možná 2 hodiny denně a těch dalších 6 hodin sedím u počítače a telefonuju. Takže ten rozdíl mezi tím, jestli sedím někde v kanceláři nebo jestli dělám doktorku, tak vlastně není natolik velký, aby mě zrovna tahle chronická nemoc omezila od toho, že pracuju jako lékařka. Něco jiného je to určitě na tom urgentním příjmu a tam se s tím učím pracovat trošku víc, protože já jsem asi v předminulém videu, které jsem vydávala, tak jsem mluvila o tom, jak to funguje u akutních mrtvic v České republice a tam je to tak, že prostě ve chvíli, kdy ta záchranka přijede, tak je tam nějaký úsek nějakých 15-20 minut, kdy fakt s tím pacientem musím být hned teď a tady a pak jsou v neurologii nějaké stavy, nějaký epileptický záchvat, nějaké zástavy dechu a tak podobně, kde rozhodně musím být k dispozici hned a musím být k dispozici prostě v tu chvíli, co je to potřeba. Ale v reálu jich je tak strašně málo, že buď jsem se ještě s nimi nesetkala natolik, anebo jsou natolik jako zvládnutelné v tom kontextu, který je, že se fakt neděje, že by mě ta nemoc omezovala. Fakt největší pocit, v čem jako bych řekla, že jsem omezená, tak je to množství energie, které mám, kterého asi mám naděleno míň, než má běžný člověk, nebo běžný zdravý člověk. Na druhou stranu já mám zase výhodu v tom, že jsem mentálně extrémně velký sluníčkář a že jsem fakt ten typ člověka, co si hledá v tom negativním to pozitivní a dokáže se vyhecovat a fakt se mentálně přehrnout přes nějakou horu strastí, přes kterou fyzicky to absolutně nepřelezu, ale tou hlavou to přetáhnu. A zase ve chvíli, kdy jsem na urgentním příjmu, tak já se 10-15 minut věnuju tomu pacientovi a pak další půl hodiny píšu do počítače to, co s ním budu dělat, objednávám mu vyšetření a tak dále. A sice jako sedím tam u něj naproti němu někde v tom boxu s tím počítačem, ale zase ta práce není taková, že bych běhala, já bych nemohla být chirurg, jo, to je prostě úplně jasné, já bych nevydržela x hodin bez vody, bez tekutin, bez sezení někde přehrátá v plášti, hrabající se v lidských orgánech. Se svojí chronickou nemocí bych určitě nemohla dělat chirurga, ale tím, že už jsem věděla, že tu chronickou nemoc mám ve chvíli, kdy jsem si ten obor vybírala, tak jsem vybírala velmi pečlivě podle toho, kde mi nejvíc sedí ti lidé, kde mi sedí ten životní styl, kde mi sedí ta náplň práce a dokážu si představit, že by to tak fungovalo. Často taky padá otázka na to, jak to dělám, když mám bolesti a v tomhle mě ta práce paradoxně strašně moc pomáhá, protože nejvíc svoje bolesti prožívám, když mám čas je prožít, to znamená, když jsem doma, když jedu v autě, když ležím v posteli, když prostě nemám zrovna čím ten mozek zaměstnat. A ve skutečnosti, když mám bolesti v práci, tak se mi zvládají mnohem líp, než když je mám doma, protože v té práci vím, že to musím přetlačit, vím, že potřebuju odvést tu práci a tím, že přesunu tu pozornost na to, co zrovna dělám tou hlavou, tak tolik neprožiju to, že to bolí. Mám spoustu mechanismů, teď jsem akorát vydávala příspěvek na Instagram o tom, co mi pomáhá z takových těch jako materiálních věcí zvládat chronické nemoci.
a mám spoustu různých hřejivých a vibračních a já nevím jakých všech věcí. Samozřejmě, když je nejhůř, můžu si vzít i lék na bolest a prostě je jako spousta fyzikálních principů a všech možných metod, jak já i během té práce můžu bojovat s bolestí. Zase jako úplně každý jiný člověk nevidím rozdíl v tom, jestli jsem řidič autobusu a bolí mě břicho, nebo jsem lékařka a bolí mě břicho. A pokud se vám tahle věta zdá nezodpovědná, tak zase si myslím, že je to jenom proto, že asi nikdy nebudeme mít shodný názor na to, jak silná je hlava a jak dokáže přetlačit to tělo. Rozhodně se tady u toho všeho nabízí otázka, co to dělá tomu mému tělu, když ta hlava přetlačuje to fyzično, a ta si myslím, že je velmi správná, velmi na místě, ale je úplně mimo téma tohohle videa, že to je zase moje vlastní téma o mém uzdravování a o mém mládí a o mých traumatech a vzorcích a všech těch našich neoblíbených věcech, na kterých musíme všichni z nás pracovat. Myslím si, že je dobře vždycky přetlačovat všechny fyzické signály, absolutně vůbec, ale zároveň odmítám žít na úkor všech fyzických signálů, které u mě prostě jsou objektivně porouchané od malička. Mám k tomu velmi specifické důvody, které velmi dávají smysl, a tím pádem úplně jako nechci tvrdit, že každá moje bolístka je nějakým signálem, která mi má říct něco. To, že u mě vznikly tyhle nemoci, tak rozhodně nějaký signál je, to je něco, čeho jsem si vědomá, na čem pracuju, ale nehodlám každou bolístku a každé drobné zhoršení chronické nemoci, která už prostě to tělo je nakouslé, je rozhryzané a tak nějak jako reaguje všelijak na to všechno pohryzání, tak reagovat na každé to podráždění tím, že ježišmarja, měla bych překopat celý svůj život, měla bych se zastavit. Já vnímám obrovský smysl v tom, co dělám. Myslím si, že snad i většina mých pacientů aspoň trošku to ze mě cítí, čímž neříkám, že jsem jako dobrá doktorka, na to mám ještě málo praxe a ještě rozhodně velkou cestu před sebou. Co si myslím, že jsem, tak jsem lidská doktorka a to je pro mě jako pacienta i lékaře strašně moc cenná záležitost. A prostě vidím obrovský smysl v tom, co dělám. Fakt jsem nadšená a kdyby mi to moje zdraví dovolilo, tak bych klidně i ty služby delší sloužila. Rozhodně je sloužit zase budu. Teď prostě jsem se svojí nadřízenou domluvená, takže na pár měsíců si dám pauzu, než se to zase srovná. Ale zase, když se budeme bavit o stavu českého zdravotnictví, dokážu si představit, že na mě teď kouká spousta lékařů, vidí ve mně zrádce, že teda já jsem ta, která je v tom systému nechá a která prostě ty služby nevezme a oni je potom musí sloužit za ní. Na druhou stranu, když se na to podíváte z druhého úhlu pohledu, já tam jsem od pondělí do pátku na těch 8 hodin a kdybych si řekla, že se podřídím svému zdraví a budu ho brát jako prioritnější, tak bych tam nemusela být vůbec a bylo by tam ještě o jednoho lékaře na ten úvazek míň. Takže myslím si, že je to dost relativní. A zase všichni moji kolegové, včetně mých nadřízených, měli tu informaci o tom, že já jsem nemocná, že s těmi službami to bude takové nějaké všelijaké, měli ji od začátku a i přesto mě s radostí, protože prostě ta personální kapacita není velká, tak mě vzali a tím pádem pořád lepší tam mít o toho jednoho doktora, který se fakt snaží v té pracovní době, ve které tam je, než když tam není vůbec. A ten plán je takový, že se do služeb zase vrátím, ty služby už jsem měla, takže není to o tom, že bych to vůbec nezvládala, jenom teď zrovna jsem v té fázi, kdy vím, že by to nedělalo dobrotu a tím pádem to nebudu dělat, protože jakmile se objeví, říkám, první jakékoliv riziko, že by něco mělo být na úkor té kvality té práce, tak to dělat nebudu. A moje noční služby v tuhle chvíli na úkor kvality mé práce lékaře jsou. Moje chronická nemoc zatím byla na úkor mé práce lékaře jednou a v tu chvíli jsem si vzala 3týdenní neschopenku, trošku jsem se vzchopila a už jsem zase v práci relativně v plné síle, takže to funguje asi tak, no. A já teď vlastně nevím, jestli to zní celou dobu jako, že se tady obhajuju, nebo že naopak pohrdám tím, že bych měla být pokornější, že když jsem nemocná, tak bych měla ležet doma a neměla bych dělat doktora. Myslím si, že každý se na tohle video nebo na tenhle podcast podívá svýma očima a asi si v tom najde to, co v tom zrovna chce vidět. Ale chtěla jsem vám trošku víc přiblížit ten svůj mindset a můj mindset je takový, že
Ano, jsem nemocná, jsem naprosto smířená s tím, že jsem nemocná, ale nehodlám se smiřovat s tím, že jsem nemocná a nemůžu dělat to, co jsem si vysnila, že chci dělat, protože ať už je to zdravotnictví jakékoliv, já tu práci lékaře fakt mám ráda a fakt ji chci dělat, i přesto, že já bych do práce vůbec chodit nemusela. Já mám v tuhle chvíli doma takovou situaci, že kdybych chtěla být jenom doma, starat se o děti nebo mít nějaké úplně projekty mimo, já bych mohla. Já bych si fakt mohla dovolit nemít plný úvazek jako lékař v nemocnici, mohla bych se vykašlat na celé zdravotnictví. A i přesto mě ještě ani jednou nenapadlo se nad tím vůbec zamyslet, protože svůj přínos v tom zdravotnictví, v té malé okresní nemocnici ve středních Čechách prostě vidím. No a dokud pro mě tohle bude ta priorita a budu schopná to dělat tak jako doteď, to znamená úplně normálně si svoje síly rozložit do toho pracovního dne, tak jako každý jiný člověk, akorát s těmi svými specifickými omezeními, tak si myslím, že prostě jde dělat doktora i s chronickou nemocí. V mém konkrétním případě, v mých konkrétních příznacích, v mých konkrétních stavech, diagnózách a pracovních hodinách. Doufám, že to dávalo smysl. Mluvila jsem tak rychle, že jsem se z toho až zadýchala. A uvidíme se zase někdy u nějakého dalšího videa.